Tak kde už tím pokoj? Sakra, ten by ti to řekl, kdyby mohl. Ten by ti to dal. Co mě prosím tě řekl, celý život to nepustila ke slovu, holku na inzerát. Tondo, podepsáš na ten inzerát? Ne. Proč ne? Jsi mě vlastně nahrl se ženskýma. Mám těch těch králíků až nad hlavu. A chlasté jak duhy. Prosím tě. Tě nefňukej. A když mála chceš odpovědět, to mluvím a furt říkáš, já tomu všemu rozumím a nás brečíš, prosím tě, nebreč. No když máš, ty říkáš, že nejsem na ženský, jak nejsem na ženský. A basta fotky. A co napij? Že co s tím šramotíš? Co nedá psát? Přece ji nemůžeš napsat jenom tak, Janičko. Co mi to čteš? Jak ji mám napsat, když ji skoro vůbec neznám? Mám ji psát milá nebo drahá? No to už by bylo lepší. Aspoň mi viděla, že jsi slušný člověk. Že jo? No, a já myslím vůbec, ať se to napíše tak, jak se to píše. Předem přijměte pozdrav a přání všecko nejlepší, že jo? A prosím, kdo ten dopis píše, já nebo ty? Ale ty to, no. Prosím tě, co se na to vyzeru, člověče, teď se celý to zleješ, člověče, já se s ním mám, já stávám ráno v půl pát, já na to nemám čas. Spokojený, ty chlupáku, když nejseš ženatej. To chceš dopadnout jako strýda Franta? Celý život do hospody s rendličkem, co? Hele, Haušková je babička, Šindelářová je babička, ta bába Kahovcová, ta je taky už babička, jenom já jsem pořád sama. No, jako kůl v plotě. Ano, od smrti tatínkovi jsem pořád sama. Ale máme co jsem ti udělala, ty jeden? Neříkej mě ale, neskákej mě do řeči, když mluvím. Šveskač, tatínku jsem prodala, aby si si mohl koupit Volhu. No prostě nepucuj, to není kastrol. Husu jsem na zvětšek zabila, když vím, že jí rád a ty nic, viď. No, tak já pojedu, ne? No, pojedeš, pojedeš. Kam pojedeš? Hele, celý týden dělám, tak si můžu aspoň v neděli zahrát karty, ne? Karty! Tak počkej teda, já ti zahraju, víš? Tak chudáka tam na něj čeká.
dopise píše. Aby se ti něco nestalo. Těším se, až přijdeš sem k nám do Ouvar a já se zase podívám za tebou do Čičeric, aby jsme poznali ten náš vzájemný život. Kam se stěhuješ? Tak, nejdeš ty, pojedu já. Slušná rodina jsme, víš? Dědeček, tatínek, slušný a ty se oženíš. Tak to teda nikam nepojedeš. Pojedu za hodinu, mi to jede, večer sem spát. Nepojedeš? Pojedu. Nepojedeš, protože radši pojedu sám. No ty pojedeš. Pojedu, přísám. Ale ne kvůli ní, kvůli tobě, aby si zase neudělala na ní kašlo nějakou ostudu, víš? Ty, to jsem. Nemyslíš si, že zahneš na karty do Prouskova, nebo tam na vás vítno a uvidíš. Kam je vlítávej. Ten klič, hodím radši. Hele. A už ať seš venku. Co je zase ještě? Hele, když ti tak hezky napsala, taky to vím. Ježiš, prosím tě, běž tím, hoď to někam dole. Ale jený to dej. Nedávej to tam. Tak, jestli tě najdu u karet, tak uvidíš. Bez ní se mi radši domů nevracej. Ahoj. To je? Kam jedeš? Nezapomněl jsi na ligu? Těbuch koule. Hele, dej kytka, na co máš tu kytku? Že ty jedeš za holkou, vy? Za holkou jedu, za tatou dobrou. No co má být, no, vrážíš se ještě dneska? No jasně, v 9 jsem tam. Dopisní papír nějaký, jestli byste nemohla. Dopisní papír, tak to musíte narpat na rohy. Hele, podívej se, já jsem teďka říkal o dopisní papír a ona žádný nemá, nedal by se tady sehnat jako slušnější kousek papíru na psaní. Ono nebrobně, to je jídelní lístek, dopis holce, to já nemůžu. Nemá. Ty jsi šofér od toho vozu, nebo je to tvoje? Jsem od toho šofér, ale je to moje, co? To nemůžu. Hele, chtěl jsem se zeptat. Neznáš tady nějakou Pazderkovou z Oval? Jana se jmenuje. Pazderkovou? Holky, počkej, holky. Neznáte nějakou Pazderkovou? Z Oval. Ten zná všecky. Hele, prej vdaná, jo. Prej vdaná. A ty se vykašli. Hele, spěcháš někam? Chtěl bys si pár kilometrů zajet s náma? Proč? Máme výborný holky, ty máš přibližovadlo. Co to je? Jo, tak přibližovat. Ale klidně si zajedu, ale s holkama ne, s holkama nikam nejedu. Podívej se, já jsem se tolikrát spál, mám to až pocať, víš? Holky klidně, ale... Tak se veš. Cože? Káva bez rumu, prosím. Tohle vám nestačí? Ježíš, to je výborný, to jste hodná, to stačil jeden. Prosím vás, máte nějakou tušku? Psací stůl a stroj byste nechtěl. Dělat neměla, zradila si partu, chodila si svízli, teď dostaneš rádu do těla. Ale tu
šňůra, jo? Co ty tady, Květo? Téměř nic. Blázni, čeveči. Vrať mi klíče od garsonky. Pojď s náma na chatu, já je nemám u sebe. Tak mi je dáš v Praze, no. Počkej. Šáby! A děvčata vlastně. Slečny! Kde bych tady našel Janu Pazderkovou? Co jí chcete? Je. Já totiž... Si vám to něco řekl, já jsem nějaký boháček. Z Čičelic. Moment. Co blbne, kam? Letí. Mě v tom necháte, teď mě v tom necháte. Tak ona přijde za chvilku, jo? Pazderková. No, tady dřepíš. Inženýr chce ty testy. Polez ven a neschovávej se. Já se neschovávám. Pazderko. Co tu chcete? No já jsem v podstatě přijel za slečnou služebně Pazderkovou Janou. Jo, ta Janička tu má návštěvu. Tak Jiřínko, to doděláš za ní. Já... Prosím vás, pojďte na chvilku ven, jo? Já vám musím akorát něco říct. To mě můžete říct všecko, protože jsem sem přijel. Já jsem vám chtěla říct jenom akorát tohle, že... abyste si třeba nemyslel, že já potřebuji někoho schránit na inzeráty, to je... Nebo třeba... Jste si třeba nemyslel, že jsem ty doby si třeba psala vážně, to jsem to... vážně a jsem... Fakt jste je nepsala vážně? To... Ne, vážně ne, vážně. To je dobře, protože když já jsem na ty dopisy odepisal, tak vždycky za mnou stála máma, mě to diktovala. To já ne, to já bych to napsal sám, ale to já jsem i slohy psal za druhý. Ano, ale... to chápu celá to. Nezlobíte se, prosím vás, na mě. Ne, nezlobte se, prosím vás, na mě. Já se nezlobím, to. Proč bych se zlobil? To? Abyste se nezlobila, že jsem... Ne, to já se třeba nezlobím. Teda, ne, to opravdu ne, to se nezlobím. Ale hlavně, aby vy jste třeba si nemyslel, že... Promiňte, já... Tak... Naschledanou. Počkejte, já bych vám chtěl jenom vlastně říct, že to je výborný, že nikoho nepotřebujete na inzerát, protože já jsem na tom taky tak, ale já bych od vás potřeboval jenom horko, tady je bahna. Jsem si na tom vzal semišky. Pršel. No, kde tady předseda, ženská nebo chlap? Chlap. Se divím.
prosím vás, tak napsat, protože máma mě pořád podezírá, že chodím hrát karty, ale teda občas hraju, jo, takový filky, ale... A že, já jsem dneska říkal, že jedu sem a ona si myslela, že Žolžu, kdybyste mohla napsat takovej, já tady mám korespondňák, já jsem si už počítal, tak... A tadyhle mám psací stroj na tom. Počkej, tady ono to zaskakuje, ta tuška takhle. Napsat jako, že mě, že po našem... Tadyhle to, no. Že po rozhovoru s vámi, napište tam nejlepší bepa. Začnete třeba jako pane Boháček, milý, to by jako vypadalo, že ještě nějaká naděje. Jakože po rozhovoru s vámi jsem, nebo navazuji na váš rozhovor, to je nejlepší takový. Navazuji na rozhovor s vámi, když jste byl u nás v Úvalech. Pane Boháček, že jsem se rozhodla přes vaše naléhání. Jo, to by bylo hezké, kdyby tam bylo přes vás. Co je vám? Koukaj, holky. To koukaj, kde jste? Nezlobte se, já nemůžu. Co čumíte? Teď to trapný. Oni si myslí, že... Koš! Oni si myslí, že nám bude někdo nařizovat, že se máme seznamovat přes inzeráty, co? No vám povím, my jsme se s holkama tak nasmáli, když jsme ty dopisy psali, teda to. No to já jsem se moc nenasmál, protože... Máma nade mnou stála jako ostříš a s naší mámou moc velká strana není, víte? Tak podívejte se, pane Boháček, tady to máte. Jo? No? Já na pozdrav. Prosím, teďka to má, no. S pozdravem Jana Pozderková. No ale vy to furt zasekává. Vy teda nevypadáte na to, že byste se musela vdávat na inzerát. To teda ne, to ne. Fakt ne. Fakt ne. Vy si myslíte, že vypadáte... Na to, že byste se museli seznamovat na inzerát? A to já zase bych potřeboval trochu popostrčit, protože já se totiž nechci ženit, víte? No tak já to tam teda hodím, když se vám nelíbím, tak... Ne, to já jsem neřekla, že se mi nelíbíte. Až to říkejte, že se vám líbím, to. To já neříkám, že se mi líbíte. No jo, jo, a já jsem vám chtěl ještě, totiž když už jsem tady, protože máma, to není z mojí hlavy, to naše máma, jakože se to... Že se to jako má, že se to prostě dělá a já teda, pokud vím, tak se to dělalo za Rakouska, teďka už se to moc nedělá, tady koukytku jsem počkej. Ne, prosím, a to si to zase vemte, já vím, že koukaj, tak ne, počkejte to, vem to netrojte. Co vám to líbí, jak si to vemte, no tak my toho máme u nás spoustu, my to dáváme králíku, no. Králíku, no. Tak vám děkuju. Tak já... Tak já jdu, no. Ne. Ale vy nemusíte chodit, když nechcete, to můžete klidně zůstat. Jak to na noc? Na noc třeba nemusíte zůstávat, ale... No já, že mám čas do 9 do večera, protože... Tak já výborně, jsem si, tak... Já jsem si na to udělal takový jako, že sem jedu tak, že bych tady mohl... To je dobrý, tak počkejte tady na mě a já přijdu za chvilku, no, počkejte, já si počkejte, počkejte, to tady zůstaňte se mnou, když tady budu, tak proč bych tady byl no, já sám? To strašně nutný, na mě čekají slepice. No jo, no tak ale... Pane Boháček, já přijdu za chvíli. Počkejte, neříkejte mi pane Boháček, říkejte mi nějak půjď Antonína, to jaký blbý, Tondo mi říkejte, protože... Tondo, no, a počkejte, a ještě vám musím říct, že bych šel s váma do toho slepičince. Prosím vás, to není nutný. Proč ne? Já... Tak já bych vám s tím pomohl. Ne, to byste se mohl zamazat. A že bych se zamazal, už mám boty špinavý a v tomhle stejně vypadám jako číšník. Pane Tondo, to, z toho no? Si nic nedělejte, Tondo, protože to jen tak vypadáte. To... No jo, a ještě tak ta kytka byla, to byla jedna, všechny ty věci, co jako musím říct, tak ta kytka byla jedna věc a ta druhá věc je, že totiž máma, jak mi pořád ty dopisy, louská, no tak z těch kapec, jak mi to bere, tak si usmyslela, to bere kapec, to čte, si usmyslela to a z toho si nějak odvodila, nevím proč, protože, že já vás přivezu, víte, jsem si myslel, že... Je to ne, to... Že kdybyste, jako, prostě, ona totiž dělá husu, takže byste kvůli tomu přijela, kvůli se mnou jela. No ne kvůli husu, kvůli mámě, to. To já bych se třeba styděla. No tak vás se stydí taky, už od rána, to už... Tak to, jo. Už ráno nebylo k vydržení. Tak jo, tak Tondo, počkejte. No ne, počkej Tondo, ne, já přijdu za chvilku, jo. Mi tady nedochávajte s ní samotný, jako... Tak blbý přece. Ok, jo. Prosím vás, kde bych tady mohl najít Janu Pazderkovou? Koho?
Pazderkovou! Nezlobte se, já vám to utřu. Nedívejte se na mě. Já se nedívám. Tady máte botu. Já jsem nechtěl. Prosím vás. Prosím. Hoďte mi tamhle ty šaty. Tady jo. Neotáčejte se. Ne, Ježišmarja. To jste si kvůli mě chtěla vzít, to jsem... Dejte to sem. To nemusela. Ježišmarja, hoďte mi paně, teď jděte rychle pryč, jděte pryč. Prosím vás, co to je za zlozek, čumě druhým lidem do soukromí? Do čeho? No tak promiň. No jaký pak promiňte, jednou se tady kvůli mě oblíkáš a ty tak je to soukromí. Co si kvůli vám oblíkám? Šaty. Vypadněte. Vy z prostáku, vy hulváte, ne? Vypadněte, jděte pryč. Tak já ne. Individuum jednou trochle. Inzeráty, já jsem zvědavý na vaše inzeráty, prosím vás. Já vám kašlu na vaše inzeráty. Já jsem sem přijel ze soucitu, rozumíte, ze soucitu. Myslíte si, že ty vaše škrábaniny, že mi mohli zajímat, prosím vás. A tu kytku? Tu kytku tu jsem našel na zbytově, víte? A vzal jsem ji sem, protože mi vás bylo líto. Počkejte. Na fóli nejsem zvyklý. Počkejte přece. A řekněte, že ty šaty jsi oblíkla stejně kvůli mně? Prosím vás, zmazdila jste se, nebo? Jste hodnej, že jste mě zastavil. Teď jsem nezastavil vám, ale jako skoro já nevidím na krok. Jak, prosím no vás, právě proto. Podívejte se. Já vám to nezasviním, nebojte se, já jsem... On jste to zasvinila. Ale ne, to je... Jsem teď. Prosím vás, kam jedete? No teď nikam, ale... Co mě vyslycháte, teď snad tam moje auto, tak můžu jet kam chci, ne? Radši řekněte spíš, kam jedete vy? Já to nemyslím jako to ve zlém. Prosím vás, já jedu do Prahy. No vidíte, já jedu do Děčína, to znamená, že ani nemáme společnou cestu, takže vlastně ani nevím proč. Vemte mě sebou do Děčína, já... Ježiši, to je vám úplně jedno, jestli jedete do Děčína nebo do Prahy? No. No to musíte být pěkný individuum, teda to vám řeknu. Proč nemáte rád stopaře? Stopaře? Mě vůbec nevadějí. Ženský nesnáším. Ženský? A proč? Ale co vám potom, jo? Prosím, no. No to za všechno můžete vy. Je Bůh. A to nic. Ale budete to muset rád nalakovat. Co, to si nalakuju sám.
a vyklepat. Vyklepu sám. No tak? Ženská pitomá blba. Dnesko kvůli ní. Chudák máma, to zase bude. Boží dopuštění. Nechcete třeba pomoct? No chci, sedněte si do auta, seďte. No. Jak prase. Chudák máma to zase bude vyvádět. Nemohla bych vám nějak pomoct. Smoc pomoct? Jak? Stalo se vám něco? Mně nic, ale mám něco, asi něco stane. Jel jsem pro nevěstu a ona se na to narychtovala a nevezu nic. Pekla husu, navařila drůbku jako pro regiment. Je, drůbky, to já děsně ráda. To bych jí kliďánko mohla zastoupit. A ty drůbky. Hlejte, tadyhle bude to nádraží, tak já vás vyhodím, jo? No, počkejte, halo, sečno. Kdy vám to jede? To já nevím. Nevíte, mě totiž napadlo, jak jste tam předtím, jak jsem vám, abyste to se dalo mě nezamazala, jak jste říkala o tom, že máte ráda drůbky, protože že byste zastoupila tu Janu Pazderkou, tak to, kdybyste chtěla, tak mě by, teda ne mě, ale mě ne, ale naše máma, kvůli naší mámě, kdybyste chtěla, abyste mohla k nám jít, ona peče tu husu a to. To myslíte vážně? Místo ty. To blbý, co? Tak nic, no. Děkuju za svezení. Není za. Naschledanou. Sešno, já jdu ještě jednou. Já bych to opravdu potřeboval, ale to ne kvůli tomu, že bych na vás jako dotíral. Rozumíte, já to nedělám kvůli sobě, mě na vás vážně nezáleží, ale... No tak když vám na mě nezáleží... Ne, to se neurážíte, to já jsem to dělal kvůli naší mámě, protože ta už se na to narychtovala, znáte je, no. A teďka, pojďte. Už má upečenou, pardon, promiňte, ano, si něco, už má upečenou. No tak slečno, o co jde? Zad nehoří, prosím vás. A radši ne, necháme to. Jednou Praha osobní. Jo, to já ale nemám drobný. Ježíš, já taky ne. No tak to si musíte nějak obstarat. No. A co si mám všechno ještě obstarávat? A nikomu netykej. Já nikam nejedu, vemte si to, prosím vás. Co? Tak já jsem si to rozmyslela, já s váma pojedu. Myslíte vážně? No co by ne? Pěkně vypadáte. Jo. Vám ujel vlak, co? Co by mi ujížděl vlak? Já s váma jet nemusím. Ne, musíte. To musíte. A nemyslete si, že... Sedíte si. Co si nemá myslet? Podívejte, já vás musím trochu zasvědět, abyste u nás doma něco neschodila. Jak se vlastně ty věci mají, tak podívejte se, jak jsem měl dneska jet za tou slečnou, tak to já jsem, víte, já jsem měl na inzerát, no. Blbý, co? Bych řekl, abych taky nikdy nejel, ale mě k tomu donutili doma, víte. Za to víte máma. Tak jsem říkal, si tykáme, jo?
lepší. Tak jsem tady se vším všudy. Dobrý večer. Dobrý večer, pojďte dál. Tak co? Jaká je, co myslíš? Jaká dobrá, jaká dlouhá, prima. Co tam tak dlouho dělá? Co já, jak byla mokrá, tak se chce, stydí se přičísnout trochu, aby se ti líbilo. Tak. Já, ale mami, prosím tě, netáhej z ní žádný rozum, ona se tě strašně stydí, ani jsem nechtěla jít, fakt. Jano! Jani! Ona neslyší. Slyšela docela dobře před chvílí. To já si vychovaný děvče, víš, nikam se necpe. Dále. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem Jana Pazderková. No. Já jsem se trošku převlíkala. Ale to jste nemusela kvůli mě. Já jsem Boháčková, Tondová máma. To jasně, to přece víš, že jsi moje máma, to pojďte, jsem jí říkala. Posaďte se, posaďte se. Jistě jste po cestě vyhládla, vidíte? Ale... Tak si dejte, to je jenom takový zábdavek. Zítra máme husu. Čemu taky, jo? Tondo, není tady voda, běž pro ní. Ráno jsi mě donutila, abych nalosil plný kamnovec, je to úplně plný. Jak tě znám, tak není na dvoře zhasnuto. Teď mám u dveří odkryt takový automat, že to vypíná samo, jako elektrický jsem si udělal. Tak jsi nezaparkoval Volhu. Prosím tě, nezaparkoval jsem Volhu nebo ne? No. Zaparkoval. No. A teď jsem si vzpomněla, králici nemají co pít. Teda utíkej, pomáha, vždycky utíkej. Králici jsou u nás napity jak houba, prosím tě, pojď jim dát, pojď sem. Co by tam Janička dělala? Po cestě je unavená, pustí, tak. Jana, teď chceš mě králik? My si tady zatím popovídáme, vidíte. Jsem já unavený, to je každý opud. No, tak dejte si, dejte si. A co, maminka neměla starost takhle na večír? Ne. Ona, když o všem ví, tak nemá starost. Co pak vlastně dělá vaše maminka? No, nic zvláštního celkem, tak jako já. Taky zootechnička? Mm-hmm. Aha, aha. A tatínek? Můj. No. On je hajnej. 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 Tak si představte. Tohle to byl můj manžel, no. A ten mám celý život chtěl být hajnej. To je krásný povol. Tak to máte pravdu. To můj dědeček taky vždycky říkal. No jo. Ale teď si vzpomínám, vy jste psala v dopise Tondovi, že tatínek je traktorista, ne? No prostě on byl hajnej, potom traktorista, no protože mu to nedalo a musel furt chodit do lesa. Takže on byl hajnej rád. No, o tom celou dobu v autě povídala. Váš tatínek by si s naším moc rozuměl. Škoda, že se ten můj nedočka. Co ty tady děláš, to už to máš hotový? Nejde pumpa, mami. Co nejde pumpa? No nejde pumpa. Teď ještě před hodinou šla? Když říkám, že nejde pumpa, tak... Pane Bože, takových peněz. Jdeme, pojď. Co jdeme? No tohle to teda ne. Před chvilkou
byla ještě úplně v pořádku. Jo. Hele, mami, jsem ti říkal, že to neběží, tak to neběží, tak co mě... Co neběží, mě neběží, to vidím taky, vidím. Teď se jdu podívat na rozvod. Hele, podívej se, než to bych nežel, to. Dá ti to ráno, podívej se, ne. Já se na to podívám, ráno. Ráno odborně, až bude si co to vyka. Teďka to dá někomu ráno, já to mám. Podíval jsi se na pojistky, Tondo? Životě nikdo nedostal ráno od pojistek. Nešahej na to. Koukni se ještě. Ale podívej se, tady jsou pojistky od motoru v pořádku, hlavní spínač v pořádku, nešahat, vážně. Proč ne, no? To zkoušel. Ty jsi ale lempl, Tondo. Ty ale lempl. A teď chybaj dát králíku vodu, aby si věděl. A z týhle ty dívky si vezme příklad, jak je šikovná. Ahoj. Ahoj, Ani. Co je? Tak něco řekni. To už ty šiješ výbavu, jo? Co je? Blázni. Jano, bouchla se mě. Ty se zpraštila? Hele, víš co? Tak se oblíkni a jeď za ním. Jste tak blbý všichni. Nech mě být, prosím tě, já nikam nejedu. Už je pozdě, zítra je neděle, jděte si lehnout, dejte si dobrou noc a ty, Tondo, do šamrlíku. Tady mi náš táta dal první pusu. Chudák, kdyby se tak byl dočkal. Nic jiného neměl než práci a nás. Mami, prosím tě. Kdyby tak věděl, že váš tatínek je hajnej. Ale mami, to vám řekneš ráno u snídaně. Blbý, co? Já uteču. Prosím tě, neutíkej. No prosím tě, proč to dělat, když máš takovou hodnou mámu? No právě protože jí mám rád. Čekala, že přivezu nevěstu, nevezu nic, tak... To praskne. Nepraskne, to já řeknu sám za dva, za tři dny, dneska by to byl první. Co je? Nechtěla byste deku? Ne. A mám, prosím tě, tady má tři duchny, co myslíš, že každý potřebuje? Ale já nic, tak dobrou noc, Tondo, a pohni sebou. Dobrou noc. No vidíš, ona taky dovede být pěkně proti. Ale jdi. Prosím tě, slib mi, že odsaď neutečeš. No tak teda ne, no ale je to pěkný trapas. Děkuju. Prosím. Hele, ty se vůbec jmenuješ? Lesecka. To je jméno. No jo. Jako z románu. To se jmenuju... Jako boháček. V obyčejnic. Tonda. Tak Květa Lesecká. Dobrou noc. Kdyby to tak viděl tatínek. Takový chytrý a bystrý děvče. Já myslela, kdo ví, jaká chuligánka. A ona je to taková slušná rodina. Prosím tě, chuligánka. Měla Jacksony. Ale prosím tě, Jacksony, kolikrát to mám říkat? Džinci. Džinci. No tak džinci, no. Ale Tondo, slib mi, že se jí budeš držet. No tyhle ty už se nepustím teda. Jdeš? Nikam. Ty chceš utýst, teď? Ne, chci dolehnout.
kam jdeš? Ty chceš utíct, proč? Chceš utíct. Já neutíkám. Jo, ne. Já vás znám, jste všecky stejný. Co je? No já musím. Co musíš? Nic nemusíš. Máte záchod? Tamhle, ale není tam... To... Hele, je tam schnilej trámek, jsou v něm hřebíky. Tak bacha. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj. Padlo. Na to máš dost času po svatbě. Cože? Po svatbě povídat. A ukryť si sako. Karenko. Jak se z toho leze, Tondo? Hraničko, to jste vy. Já myslím, že to je Tonda. Nezlobte se, odpuste, že jsem jenom tak. Psst. Co to tady? Já jsem se sem schoval před mámu. No. Už asi spí. Jenom chtěl říct, že jsme to asi opravdu přehnali, protože naše máma si snad myslí, že se budeme zítra brát, nebo co? No, vidíš, no, to je přesně to, o čem jsem mluvila. A mluvila, ale ty jsi to zavinila. Buď si moc kecala, nebo se jí moc líbíš, ne? No a co budeš dělat, když odjedu? Když odjedeš, tak... No, já jsem si právě myslel, že... No tak co, no, tak to... No, tak to během dvou chce jednu zahradu ztracená. Ale pojď sem, já ti ukážu pravý důvod, proč mě máma nutí do ženění, pojď. No pojď, to si jen sebou. Vidíš? Co? Z Lihovice. No a? No co, no a táta se uchlastá. A maminka říká, tatínek. Ten jsem ráno zalez do toho sklepa, vypotácel se večer a domů do postele. Počkej na mě. Co? Škoda. Píše. Já, huj. No jo, ale proč ty se máš kvůli tomu ženit? No proč, abych nedopadl jako táta? To máma tvrdí, že ten švédskáč prodala kvůli tomu, abych si mohl koupit auto a houby. Bych se neuchlastal. Ale nech to bejt, máma to má poznačený. Hele, co to je ten švédskáč? Takový risky, no švédskáč. Švédsková zahrada, švédskový sád. No, na Slivovici. Pojď. No a proč? No tam je máma. Já si s tebou chci povídat. Tak, no jo. Já si říká ticho. No tím já nevylezu. Tiše.
tohle je takzvané zrcadlo vypouklé, jak nám říkal náš pan učitel fyziky. A to jsme vždycky jako kuci dělali takovou soutěž. To je docela, kdo do toho udělá nejblbější ksicht, já to vždycky, on to tak protahuje. A to vždycky pochopitelně vyhrál a potom jsem, jako když jsem byl starší, zjistil, že to není kvůli tomu zrcadlu. I ty vtipálku. Máte tady náměstí, jak vidět. Míru, to byl tady takový předseda národního výboru, on byl trošičku takový kociána. Ten, jakože tady musí být náměstí, protože všude je náměstí, a tak chtěl jako Míru, aby se zavděčil, takže Míru. Tady byl jako zase plac, kde ho udělat, a u Dvořáčka ve Stodole bylo obrovská stoda, takže ho udělali tamto. To zase byl kulak, tak to jsme nechtěli dělat v té Stodole kvůli tomu, že byl kulak. Tak... Kecáš. No a tak kecám, no. Cítíš, jak se tady krásně dejchá? Normál. No, je tu lepší vzduch. A už jsem si zvyknul. No, vzduch mám čert, ale já teda jsem na vesnici proto a hlavně rád, že tady člověk má svůj klid. Fakt, klid. Krásně je to! Vypadí! Hodlárka se pele! Polapete! Sičáte! Já se popraští, kde to vypadá! Počíte! Bagoune jeden! Když je sládě, tam je mládek, na zdaládí to je nějako veselo, viděl jsem od várku, venku se serval. Ruku líbám, slečno. Hele, žádný, ruku líbám, tři piva chceme, jo? Ale ty se budeš ženit. No co, budu se, že už jsem dávno ženatý, že? No ví o tom, máma. No neví, ale se to doví, tak... Bude překvapená. No. Ty děláš radost. Že jo, ví. To děláš radost, mě, kam se koukáš, víš, pípě, jo, a tři piva. Co se po něm díváš? Nejvošklivější klav z hospody a vždycky na ten měch každou ženskou utáhne. Říká si to uklidím sám, pojď. Tak. Ježiš, ty máš krásnej polip. Jo, viď? Líbí se ti, jo? Odkud ho máš? Odkud? To tady prodávají v Konzumu, ale musíš si k tomu koupit dva biče a pytel řebíku. Aha, ještě je na tom napsaný Tonda. No jo, vidíš, no oni tam mají podle kalendáře všechny jména, každý si vybere to svoje. Viď, Ládiku? Tak co? No co, tak co? První řadě se válíš dámě po kabátě. Pardon, pardon. Hele, nepůjdeš si zatancovat. Prosím tě, tancovat, to teda nepůjdu zatancovat. Se sečnou. No, dobře, vidíš, netancuji, víš, vždycky mi kazí večer. Teda já bych šel na ty místě, no, si tak běž na mý místě, běž klidně. Že mám Hexen Shoes. No, tak tancuj s Hexen Shoesem, no. To by nemělo ten sex appeal. Sečnou, já zařídím solo. Pro mě. Hudba! Prosím, o tom se hej, vůbec nevím, já netancu. Ty jsi nechodil do tanečních. Se napi- cože? Ty jsi nechodil do tanečních. No tak mámo mě hodila do Děčína, že holky z Děčína zase chtějí kluky z Prahy a holky z Prahy zase chtějí kluky z Ameriky a jedně holky z Ameriky by třeba chtěli nějakého toho kluka z Čičelic, ale zase nevědí, kde to je, takže já jsem chodil jinam a tam jsem se naučil jiný věci. Hele, to nebo například bych dobře ferbla, že bude ferbla, vy? Tady si musíš zatancovat, slečno, je to pravda. Ano. Na plác. Wow, čo, česně, pardon. Hudba! Taky hostinský. Solo máš, no! Pojď. A jede. Moc vám to sluší. Jak sobě hodíte, oro. Líbí se ti tady? Jo. Já se sem nastěhuji, tady je prázdných baráků po hraniči, hejt? Že tady pěstovat králíky. Já to ne. No je to stejně divný, před půl dnem jsme se neznali a teď... No tak se známe, no. Já ješ hlavný, lidě všem dávat sára. Děkujem. Prosím, prosím. Hele, pan to nějakej bál? Já bych to rozbalil, ne? Rozkašete. No klidně, tancovat, jo? Co, jestli chceš, občem? Prosím.
Vás přijel autobus nebo co? Hele, hele, to štěstí, ta baletka, to je jako tvoje, jo. Taká baletka, ale baletka. Ty s ní jako cestuješ. Cestuju, no cestu, ale přijeli jsme jako spolu. Z Prahy? No, já jsem tady odsal, přijeli jsme z Oval. Dí. No, je to na tobě zná. Počkej, dobře. Já to takhle nenosím, víš? Víte, slečno, že se mi docela líbíte? Chtěl byste si u toho vyznání vyndat cirkus pusy? A tamhle docent, to je váš chlapec. To není docent, to je můj kamarád. No my jsme si to hnedka mysleli, když jsme se koukali oknem. A co byste tomu říkali, kdybychom si tak trochu zašpásovali? A kde? No třeba pod Čirákem. To je slabší. Pojď pryč. Pocať, jo? Co je? Aha, no jo, kravatky. Dobrý den. Co mě strká? No, nestrkám, strkal jsem. Už jsem nestrkal. Tak promiň, promiň. A nestrkám, životně. Hele, slečno! Jestli tady s náma nezůstanete, tak přijdete o mnohý radovánky. Hele, matko, kolik ti za to platí, za to cestování? Ale tak se... Doktore, co je? Co se ti děje? Jste volové normálně. No, no, tak, tak, tak pozor, no. Co jsi to řekl jinde? Prosím, ty se na ně nevykašleš. Jsi mi něco vzal? Co? Jsi ti líbil, tak... Ne? No, na. Nechceš? Ne. Tak ho rozbiju. Jo? Mám? No to já si nemůžu vzít. Nic jo, vem. Bo fakt rozbiju. Ne, jo? Ukaž. Počkej. Zabalím. Co to neumím? Apollo. Zvláštní ty seš. Děkuju. Co jsem? Taky z Prahy seš úplně jiná. Jsem si původně myslela, že seš hulvát. Ty děláš takovej dojem, takovej... na první pohled. Já bych jsem potřeboval takhle nos. Nech to... Chodil jsi někdy s někým? Jasně. Na vojně. No, a jaký to bylo? 3 měsíce jsem s ní chodil. No a? Pak se vdala, vzala si kamaráda. Mýho. To je blbý, viď? Nebo úplně jiné. No,
To já jsem taky. Takhle s jedním klukem chodila. Jsi daná, jo? To tak vypadám. Tak počkej, seš nebo nejseš? No nejsem. To dobře. Proč? To je vždycky lepší, ne? Ty seš někdy ale docela milej. Burna vesnické, viď? Už? Jo. Jo. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Tak spím? No, teď spím. Ahoj. Klidně spí, já půjdu hned, jen co. Jako máma pořádně usne, tak chvilku počkám. Půjdu. Jo, že bys dostal. Se koukáš. Na ten půl litr. Jsem náhodou maloval sám. Skoro půl roku. Až ti postavíš, vypadáš nějaká mrňava. Tak spí klidně, já už půjdu. Nedělali to. Kde máte něco na mysli? To je zima, prosím tě. Lavor je, sídi. Sídi. Na žiličce. Dělej. Tando. Tando. Co? Byla jsem tady už v pět, vím všechno. Co? No, s tím pitím tam dole. Že jste upili, víš? To už je tak hol dneska svět. Táta na mě nesměl do svatby ani sáhnout. Vstávej, oblíkni se pořádně, je neděle. Čím? Ty boty si vypucuj, špindíro. To musím se o všecko starat. Tata, po třetí se budu smát. Jako papi dělá, jedna vlaštovička nedělá. Jednou, dvakrát dám si zahrát. Děti, snídanička, droubky, no pojďte, pojďte. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Jana Pazderková. Já... Kdože jste? Jana Pazderková.
My jsme včera se s vaším synem, snad vám to říkal, v Ouvalech. Je doma váš syn? Co by nebyl doma? Co chcete našemu Tónovi? Já jsem přijela na ten inzerát. Tady. Moment, já. Jsem taky při té příležitosti přinesla tady tuhle kachnu. Dejte to sem. No, sundejte si kabát. Sedněte si. Vy se na mě zlobíte, ne? Na vás? Na vás se vůbec nezlobím. Tak já... Zavolám hned svýho syna. Přijela. To vidím. To je, vlastně to je Květa. Já jsem Květa Lesecká, dobrý den, Pazderkova. No, co se tak tváříš, Pazderkova? Ona se netváří. Já jsem Tondova sestřenice z Prahy. Jo, to je sestřenice z Prahy. Aha. Co chceš? Jo, byla tady máma. No. A to, že tě ani neposadila. To ti nedala nic k jídlu, počkej, já ti tady já. Plotná je studená. Sedněte si. Já přiložím. Au. Odkud jste? Přímo od Děčína. Prosím vás, neznáte náhodou v Praze Vojtíškovi? To ne. Prosím tě, jsi taky, jak může znát v Praze Vojtíškovic? Se ptám. Víš, kolik má brát čísel? To je věc náhody. To je jako ten náš Blbákov. Máte hezký šaty. Jo, to teďka hodně v Děčíně. Prčí. A když si povídáte o těch šatech, tak... Mami! Ale... Já bych došel pro mámu. No tak já pro ní jdu, no proč? Bav Janičku. No co já bych jí bavil, tak jste si povídali o šatech. No. Já jsem přijela, protože... jsem ti chtěla říct, že kvůli těm dopisům, víš, že jsem vypsala vážně a že jsem včera kecala, no. Ještě jsem ti chtěla říct, že jsi měl v podstatě pravdu, protože jsem si ty šaty fakt dala šít kvůli tobě. Jseš rád? Jo? Pst. To víš, já šatu moc nerozumím, třeba. Spíš máma by to. Mami! Stalo se tady něco, jo? Ohodnotila, ne, nic. Mami! Já myslela, že... No, ale mohlo by se stát. Mami, Helgo, kde jsi? Mami, že ty vyslecháš, prosím tě, nech ji na pokoj. Ona za nic nemůže, já ji naved. A nenaved. Tak naved vás, nebo vás nenaved? Ale naved. Nechte to teď. Tak je to jasný, jo? Od teďka jsem jako vaše sestřenice. Ale moje sestřenice. No, tak. Pojďte, sedněte si, děvčata, dál. No.
No, Tonda vám nandá druk. Mám, já jsem jenom chtěl říct, že jako nemůžu, protože budu dávat strýdex do auta. Až tady návštěvu, že vidíte děvčata, tak se tuž. To na vás nekousne, to si můžete klidně. Já jsem chtěla říct, ale že... Nic. Mě jede nic, autobus, ale... Nic. Ale autobus už vám odjel před půl hodinou. No. Tak nanda vy ten Fridex, ty chlape jeden, totiž trubky. Ale to to. Co to je to? A jo, no jo, no jo, no tak Ježiško, no tak dobrou chuť, no. Ježiš. Je, ono to je tak, no. Už to nadat sama, ne? A jo, to jsem... Dobrou chuť, tak. Prase, jdeš, Tondo. Nechce ta husa taky? Hm, to ne. Teď se všechny pěkně najíme, pak s váma Tonda půjde ven, klaby, tam vám natrhá vřez. No, pak potom je husa k obědu, na každého se dostane. Chlape. Vy si myslíte, že nic nevidím? Já vidím. Já vím, kdo jste. Já to vím. Ale tak to necháme. Já jedu. Tadyhle Tonda vám to vysvětlí. Co bych vysvětloval? Tak co, vysvětli, no, nebo Janičko. No, já nejsem Janička, já jsem Květa. No, Květa, ti děkuju, pletej si Fridex s husou, prosím mě, Květu s Janičkou. No, to by taky děkuju, jak je to všecko v pytli. Máš to jistý, nemáš si čeho bát, teďko je to jistý, Tondo! Pane, prosím tě, ohni, nebo tě... Ty tě vkaři, ty kurevníku, tady! Máš tě tady volně, kde je to? Tondo! Vodě, děvčata, vodě, co budeme dělat? Já jedu. Co tady mám dělat, paní Boháčková, když... Tohle není žádná sestřenice, tak... A kdo říkal, že to je sestřenice, kdo? Samozřejmě, že to není žádná sestřenice. Já jedu, paní Boháčková. No, tak se, Květuško, hned tak neurážejte. Víte, Tondu znáte. On už jiný nebude. A vy, Janičko, taky. Včera jste se pohádali, tak se nedivte, že si potom přivez jinou. Já mu nemůžu bránit, vždyť je to chlap, ne? Nemusíte být obě hned tak uražený. Já nejsem uražená. Podívejte se, Tondovi na mě nezáleží a mě na něm taky ne. A když už jsme u toho, tak... Tonda to dělal kvůli vám? Co? No všecko. Kvůli mně? On vám to řekne sám, až přijde domů. Já jdu. A kam bys chodila, ty tady seď a čekej na něj, až se pěkně vrátí, protože za to můžeš ty. Za... Já přece za nic nemůžu. Paní Boháčková, já se s váma rozloučím. Ale běžte, jen si běžte, on Tonda taky na vás není zvědav. To nikdo neví. Každý jsme zvědavý na to svoje, paní Boháčková, ne? Naschledanou a mějte se hezky. Dobrý den. Zajisté budete znát i Petra Stárka. No, zajisté. Tak co je tady? Proč? Tady? Ne, tady není. Tak kde je? Jo, on odjel za nějakou dívkou do Prahy.
tak díky. Prosím, a vy s ním něco máte? Vypadá to na to snad. S mužskýma je kříž. Co ten můj se mě natrápil, to nemáte poněti. Tonda je celý po něm. To víte mužský. Zlobí, rozlobí se, ale pak najednou se objeví. Nebude vědět kam s očima, celý na měko. Určitě vám něco přiveze. Ten mu mě taky vždycky vozívá. Prosím vás, je tam někde Petr? Jo. A kdy přijel? Ke mně. No, on už někdo zvoní, to bude. Jo, ano. No, řeknu. Děkuju. Naschledanou. Ahoj. Zdar. Pojď dál. Už jsem tady po čtvrtý, už jsem tady byl třikrát a nikdo nebyl doma, tak jsem zatím dole něco koupil. Tady řízky. Asi nebylo dobrý, jsou takový chudáci kupovaný. Salát a chudáky asi kyselý. To nějaký se udělá doma. Tady jde takový blbiny. Já totiž včera, jak jsem ujel, tak já jsem ti předtím chtěl něco říct a jak se tam všecko tak zapletlo, tak jsem to neřekl a tak jsem se rozhodl, že sem přijedu a že ti to tady řeknu, jako víš, já to mluvení nejsem a no prostě se mi zdá, že jsi jako jiná, ale ne jiná, to zase bys byla jiná, to ne, ale taková, víš, a tak jsem si myslel, že kdybys chtěla, tak bys mohla sebrat a jet tam k nám a tam bejt a buď furt a zase sem přijet. Dobře. To já bych rád rušil. No já zas půjdu. Hele, tak než odejdeš, tak nezapomeň mi vrátit klíče. Jsou náhody, co? Se trošku známe, jsme se včera viděli, víš? Co nic nestalo, tak... Co to tady vyříkáte a půjdu ven a se vrátím. Co ten kluk blbne? Co by blbnul, to je dobrý kluk. Jo. Ty jsi s ním něco... Ne. Ale už s tebou nebudu chodit. Co blbneš, prosím tě? Já jsem byla dneska za tebou na chatě a kluci mi tam říkali, že jsi jel za nějakou ženskou do Prahy, takže to je jasný, ne? Víš, jak se jmenovala ta ženská, za kterou jsem jel? Ale mě to vůbec nezajímá. Nějaká Květa Lesecká, neznáš ji náhodou? No. Jsem tě hledal po celý Praze. Jo, počkej. Pozor. Počkej. Co je, stalo se něco? Co stalo? To se tě netýká. No, to se mi to netýká. Jak to, že se?
Mě to netýká. Jsi mi něco říkala? Ona nic neříkala. Ale tak si to nic nedělej, to se stane, jak se budeš napít. No. Jsi mu něco říkala? My si říkáme totiž všecko. A hele, dej tu ruku dolů a nemá tu cenu, je to jasný, tak se nezesměšňuj. Já jsem tě vážně hledal. No. A našel. Květo. Vidím, že je to jedno. Květo, pojď sem. Co? Tondo, řekni mu, že jsme spolu. Co? No, že jsme spolu nic neměli. No nic. Nic. Nezlob se na mě, já jsem... Se nezlobím. Jsi zlobil, co? No. No. No, no, nic, no. Tak já půjdu, ne? Vem toto jiného. Tondo! No? A proč něco já bych s ním dělal, stejně nemůžu doma pít, víš, jak to chodí. Nezlob se na mě. No, se nezlobím, hlavně ať se nezlobí on, ne, fakt, za všechno můžu já, ona za nic. Bohem. Počkej. Teď mi ale řekni, jak to vlastně bylo? Radši se mě na to neptej. Já jsem tě vážně hledal. To je dobře. To je náš koníček na nočníčku. On se hrozně brzy naučil sedět. A tadyhle to noušek ministruje. No, tadyhle je na senoseč. To pomáhá. Tady to ani nevím, co je. Tady je náš dědeček v rakvi. Dej mu pámu věčnou slávu. Jo, tadyhle je Tonda, pionýr. Hmm. Tomu to slušelo, že jo? Ale to je léto. To už. Ale to jsem já. Jo, tadyhle jsou ty fotografie z vojny. To už Tonda vypadal jako dneska. Vyrost, zesílil. Zmužněl. A tady jsem si, Aničko, myslela, že bude místo pro svatební fotky. No tak na zdraví. Na zdraví, paní Boháčková. Tak to otoč a jedem, jo? Kluci, běžte napřed a tam za máma přijdu možná, no. Přijdu tak, určitě. Tak chceš hrát nebo nechceš hrát nebo chci, to dobře, víš. Máš jako holku, vy? Ale jako holku, no. Víš, že na holky kašlu, tak to sem nepleť, jo? Hele, tak přijď, jo, my čekáme. No. Nekecej, váš holku. Toto, určitě. Přijel. No jo? No už přijel. Kejty, Aničko, ženská zástěra musí u mě všecko skovat. Do paradního pokoje. Tondo, nebuď smutnej. Všechno je v pořádku, víš? A hlavně nic nevysvětluj. Čeká na tebe v tatínkovém pokoji. Jo zas. No ona, Tondo. Tak. Ty chlape jede. Ty chlape. No ne. Ty chlape. Celý tatínek. Celý tatínek. No. Tondo, ty jsi zase pil. A co? Jedu autem. Tak běž. Utíkej. Já to tu obstarám, víš. Prosím tě, na auto nešahej, kolikrát je to? Tak běž.
ti teda všecko odpouštím. Já vím všechno. Máme. Hm? Podívej se, teď my dva... My jsme se přece vlastně vůbec neseznámili na inzerát. Jsem se ti včera tak styděla před holkama, že... Kde jsi vlastně byl celý den? Já jsem byl za tou žábou v Praze. Janičko, co jsem říkala? Celý Tonda náš. Proč brečíš? Prosím tě, máma brečí celý život, teďka ještě ty budeš brečet. Já vám dám tu kachnu studenou, aby to bylo rychle, ne? Nebreč. Jsem o tobě teda nemyslela, víš? Že jsi takovej... Děvkař. Děvkař. Já jedu. Ale nejezdí. Prosím tě, kam bys jezdila? Maminka... Máma by to... Maminka, maminka... To tě má ráda. Maminka, pořád maminka. No, no opravdu, to by to hrozně mrzlo, když... jela pryč. To si pochutná, ty. Mami, jen se rozsýpá. To v kuchyni. Co blázniš, takovýhle den budeme jíst v kuchyni. Mami, prosím tě. Nebreč. Ať to všechno vysvětlím. Nic mě nevysvětluj. Mně je to jasný. Mně nic ti není jasný, nic nevíš, protože... Kdybys něco věděla, tak nemůžeš takhle vyvádět. Prosím tě, jsi sám říkal, že jsi za ní byl v Praze. Byl, no. Ale ona mi udělala právě takovouhle scénu a... No vážně, já jsem úplně nevinnej. Prosím tě, aspoň nelži. A nic s ní nemám. Ty já nevinnej, jo. Musíš mít holek. Myslíš? Tak se přiznej. Myslím tě, k čemu bych se přiznával? Kdyby se nějaká ženská přiblížila 20 metrů od baráku, tak by máma chňapla, už jsem byl 10 let ženatej. Tak nebreč. A nejde nikam. Máš kapesník? Ne. No vidíš, ani kapesník nemáš. Děkuji. Tady zůstaneš, jo? Nevím. Tak prosím tě, aspoň kvůli mámě. Kvůli mámě. Přece nemůžu říkat kvůli mě, teď. Mami! Tak, Helgo, co je s tím jídlem? Cvik, vecev, to říkám, to je otrava. Teď je to vůd.
hospod jak má. A hospod jak má. A holek jak mok. A holek jak mok. Všichni a slunce tam má. A když se napije slivovice, tak to tráví. Tak. No, Tondo, jest, já ještě mám. Já vím. Daj, co?